Facebooku. Měl jsem za celý víkend růžový brejle, a ty brejle nebyly nejbrémen. Teď budu za Facebook celý týden, já do parku, než přijde další mejda. Před lokálním placement, čupky na mém peru nejsou. Jsem víc vajzlu než jiný a s fejtem, kde bejt víc vajzlu, nemyslím si nejde. Čekuj mě sem, děvko sem. Čekuj mě sem, děvko sem. Čekuj mě sem, děvko sem. Čekuj mě sem. Jak je vrát velký bauch? Velký bauch? Velký bauch? Velký bauch? Velký bauch? Yeah. Raz, dva. Tohle je Ice Cream Dance. Raz, dva. Put your guns in the air. Gunfingers, Remix. Tak se hej, baby, baby, tak chyť čuku a pak si to udělejte. Já za tím budu play plan, na vám přijde čas na gang bang. Dej to víc dý, nedej hej, ten se vejšlej, nemám celý den. A pak jí zvířata už rýzdou vedle, a já si potřebuju dělat ještě. Víc, zpácenej, chcej snad ty švejde, tak mi nenalej, hej. Po pátku do pondělí, tohle je nevíc, že celý týden. Když party bez nás, sorry, ale ty party neznáš. Bez srovnání s naší party, i rodní party, a prosto mi neznáš. Když party bez nás, promiň, ale ty party neznáš. Bez srovnání s naší party, i rodní party, a prosto mi neznáš. My jedeme party, poznatní celé jeho party. Teď jde ráno a totální hardcore, sledu jak vypadá ice cream. My jedeme party, poznatní celé jeho party. Když jde ráno a totální hardcore, sledu jak vypadá ice cream. Yeah.
naší party naprosto běžná. My jdeme party hard, hrani se hledáme party tank. Přijde ráno a totální hardcore, sleduj jak vypadá Ice Cream Dance. Yeah, yeah, yeah. Hugo je teďka moc, moc heavy. Že jsem dneska přepálil trošku start, ale rozhodně bych chtěl říct, že je to týmová práce. Děkuji všem lidem, kteří mi pomohli. Je pro mě velká čest udělat video pro člověka, kvůli kterému jsem vlastně v roce 2004 znova začal poslouchat český rap. A jsem rád, že jsem to celá věc, kterou jsem vlastně měla realizovat, bez producenta Jakuba Horáka, který už producentsky zaštítil video Ice Cream Dance. A děkuji vám, že jste přišli, předám slovo jemu. A tím to Respekt, Reflex a tyhle ty věci. A tyhle ty lidi sledují kulturu v Česku a my jsme zjistili, že Tox, James Cole a tahle parta jsou asi nejchytřejší lidi v téhle zemi. A proto já jsem se rozhodl je podpořit ze svých peněz, který mám v půru, že tyhle lidi by měli tady být hodně vidět! Hodně vidět!